nechty, žebříček nechtu než tady Simu, takhle pojďme. No jo. První. Máme tu dislikey a lajky, které se ti líbí. Fíha, to je moc prekombinované za Takže dáváme prostě dislike, jo. Tak jdeme Já ale další. nemám rada tematické nechty. Hele, Grinchovi nechty, Grinchovi. Takže taky. Takže dislike, další. Další tu máme, no tak to by docela šli, vysoký. Jako. To ještě jde, no. Takže dáme srdíčko teda, Jo, srdíčko jo. to dáme. Sladký se stromečkem zelený. To se mi páči, že je 3D aspoň. Takže taky dáváme srdíčko teda, jo. Jo. Takže dáme na srdíčko. Ale tematické by som si nedala. Ano, tematické by si nedala, ano, Ne, to ale stromečkem. toto je dosť zlé. To je tak to dislike, to by možná bylo víc políček na dislike. No to je celkem docela dost zlý teda. No. Ne, tak ne, Preč? dobře, už tam ale... Už A dobre, ty akože dosť budeme muset, ale budeme už súhlasíme. muset dávat jakoby ty srdíčka. Toto tiež teda To je hrozné. hrozně, víš, že už nám zbývá jenom jedno políčko na ten dislike tady. Toto je fajn, akože nevidím tam čiže presne, čo tam je. No, to dajme, že... Jo, Rambouchy, to je dobrý, No, Rambo. dajme tomu. Ty vole, to je hodně špatný teda. No, Ne, to preč. dáme Ne, takže to dislike, no a jasné. teď už budeme muset jenom dávat leky. Ježišmar.